Dneska jsme si připravili naše národní jídlo, jsou to holubky. Je to vepřové maso a hovězí mleté. Uzený bok, zelí kysané a hlávkové zelí. Rýže, vejce, pepř, sůl, kečup, čili koření. Také jsou tam rajčata a papriky. Nejdřív si odkrojím košťál, aby se mi lépe odstraňovaly ty listy. A takhle vložím celý do vroucí vody. Sáček rýže si dám uvařit, ale ne úplně do měka, jako do poloměka. Nakrájím si cibuli, jedno vejce, malinko soli, trošku pepře a trošku toho čili koření. My máme rádi takový pálivý. Tak. Teď si zelí obrátím, aby se mi napařily listy z vrchní strany. Hromale užáren činonorel. Cigáni, počkejte, až to bude chvilku. Seříznu ty košťály, jo. Takhle hezky je seříznu, aby se to dalo balit hezky. Rýže. Vše promícháme dohromady. Vejce, sůl, už to voní s tou cibulí. A asi takhle si budu pokládat to maso. Takhle hezky si to musíme do sebe všechno takhle zabalit. Není to úplně nejlevnější, ale hrozně to mají Romálé rádi. Si připravíme zelí, kysaný zelí na dno. Takhle si ho rozložíme. Tak. Asi půl cibule, uzené maso a pokapu to trošičku kečupem, aby na to položím. Tak, další vrstvu, znovu zelí kysané. Jak to zelí, tak ty papriky, rajčata to pustí vodu. Může se tam malinko přidat voda, ale ne moc, aby to bylo opravdu takový ve vlastní šťávě. Tak, chtělo by to větší kastrol, protože to je velká dávka, no. A pokapu to kolem dokola takhle ještě rajským protlakem. Můžu si vzít ten vývar z toho zelí. Ne vodu, ale vývar ze zelí. A vše se vaří takhle v pomalým varu, tak hodinu a čtvrt. Tak se podíváme, jak se to vaří. Vše dohromady. Vypadá to pěkně. Prosím. Trochu zeleninky a trochu masa přidáme. Toto jídlo je u nás nejoblíbenější u Cikánů a máme ho nejraději. Gaďale Romale, ide ma čo chápem. A ide mi ešte s chutinom. Gaďové Cikáni, moc dobré jídlo a moc dobře chutná.